Olda Pařízek teď vydal knížku, která se jmenuje Chytej. A má tady jeden výtisk pro každého z vás, tak Oldo, můžeš obdarovat i Švanciho, i ostatní hosty. Děkujeme. Přečteš si, doufám. Ano. No. A řekni nám, Oldo, co se tam dozvíme. Můžeš rozdávat a u toho mluvit, jestli to dokážeš? No, o životě v podstatě kluka z vesnice, který došel do té Prahy, jako Švanci asi, že? Došli jsme oba a co jsem si prožil na té cestě ligový, nebo v podstatě z toho dospívání a všeho, dětství, dospívání, ty krachy, proto se to jmenuje zlety, fotbalové zlety a páry, takže tam... Já myslím, že to jmenuje Chytej. No, tak tam je podtitul. Aha, tak ten se a je tam vlastně to, že člověk lítá, jak dlouho vydrží lítat, pak si rozbije hubu a co to zapříčinilo, co následovalo potom, takže těch facek bylo strašně moc. Je tam i o papežovi. Je. Vy jste byli u papeže s dorostem Polky, ještě za dávných časů, jo? Tenkrát to běželo na svobodné Evropě. Mladí, krásní fotbalisté České republiky navštívili svatého otce a to byl velký průšvih teda. V čem? No tak jako tady za hluboké totality. Ano, a jak se k němu navštívili... dostali? Jak je to možné? A ataše v Římě byl rodák z Boleslavy, ten zprostředkoval. A my i přesto, že jsme sebou měli aparáčíka, který hlídal naše kroky, tak... I on byl jeden z těch, který klečel a tu hostii si do pusy nechal dát. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.